Tak nabumbej se, honem, strč to do té pusinky. Takhle. Tak. No šikulka. Šikulka. Tak ještě honem do té pusinky to strč. Honem. Ještě taky mamka pomůže, jo? Tak. A nakloň si to takhle. Tak. No šikovná. No honem. No iu. No ty jsi šikula. Ty jsi šikulka, Teresko. No honem to tam strč do té pusy najdi. Honem. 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 Hele, takhle. Takhle. Honem. Jej, mua. Jej, mua. No honem to tam strč, honem. To je vysoko. To je vysoko.